Právě jsme v Centru studentských projektů na Strojárně a jsme v dílně TU Brno Racing. A tady za mnou je model Dragon 8, je to Formule Student. Tu jsme sestavili dohromady v asi 40 studentech. Nový monopost od základu vyvíjíme, stavíme a pak s ním závodíme každý rok. Do týmu se může přidat kdokoliv z jakékoliv fakulty na univerzitě. Řešíme vážně věci jako samostatná firma, vývoj dílů a tak dále. Ta praxe, kterou tady získá člověk, je opravdu neuvěřitelná. Já jsem na VUT šel kvůli tomu, že mě bavila strojařina. Prvák byl pro mě hodně jednoduchý. Problémy nastaly až při postupu do dalších ročníků. Je dobré být v rámci nějakého studentského spolku, kde můžete společně řešit jednotlivé problémy. Do jakéhokoliv studentského projektu má rozhodně smysl se zapojit. Je to praxe, kterou nezískáte nikde jinde. Určitě stojí za to poprat se všemi problémy, které při studiu přijdou, a překonat je. Stojí to za to.